EU má být přijatelný zákon, který nabírá velice nebezpečný směr v hledání kompromisu mezi svobodou a bezpečností. Záměr je dobrý. Děti by měly být lépe chráněny před zneužíváním. Vedlejším efektem zákona by ale bylo vytvoření extrémně dalekosáhlé sledovací infrastruktury, která má potenciál sledovat nás všechny, a to vždy a všude, a to prostřednictvím našich vlastních zařízení. Takhle to má celé fungovat. Poskytovatelé aplikací a platform pro komunikaci mají mít ze zákona povinnost zahrnout funkci oficiálního monitorování. Obrázky by byly porovnány s tajnou databází. V chatech nebo komentářích na sociálních sítích by byly hledány podezřelé vzorce. A samozřejmě, aby to mohlo fungovat, musí se obejít šifrování těchto zpráv. Dohlížet na to vše má centrální orgán, který by také rozhodoval, jak, u jakého obsahu a dle jakých kritérií bude skenování probíhat. Pokud se najde cokoliv podezřelého, poskytovatel musí nález nahlásit příslušným orgánům. Samozřejmě bychom nyní mohli jít do podrobností o tom, jak nepřiměřená je myšlenka monitorovat zařízení nás všech v EU, a to bez jakéhokoliv podezření ze strany centrálních orgánů. Jaké budou důsledky, pokud systém bude zmanipulován nebo hacknut? Nebo co to znamená pro podniky, pokud budou jejich obchodní tajemství přečtena nebo dokonce vyzrazena nehmatatelnou černou skřínkou? Nebo zda nebude systém v budoucnu rozšiřován pro stíhání drogových trestných činů, podezření z terorismu nebo rušení veřejného klidu? Ale hlavně, co to znamená pro naši demokracii, když se nad společností vznáší tato hrozba jako velký stín? Od podkopání šifrování přes ztrátu důvěryhodné komunikace až po absenci soukromí. Jde ale o ochranu našich dětí a je otázka, zda existují i jiné způsoby, jak lépe chránit děti před zneužíváním. Pojďme si tady poslechnout ty, kteří mají odborné znalosti a praxi v této oblasti. Asociace na ochranu dětí upozorňují, že šifrovaná komunikace v nejrozšířenějších aplikacích téměř nehraje roli, protože pachatelé k výměně materiálu typicky využívají jiné kanály. V Německu existuje další obava. Přibližně polovina řízení je vedena proti samotným dětem a mladým lidem, i když si jen konsenzuálně a legálně vyměňovali své vlastní intimní snímky. To je mimochodem problém, který by mohla kontrola chatů rychle zhoršit, protože plánovaný systém se zaměřuje na kanály, které často využívají zejména děti a mladí lidé. Asociace na ochranu dětí požadují lepší vybavení a více specialistů pro orgány zodpovědné za ochranu dětí. Nestačí také kapacity povinných školení v oblasti ochrany dětí. Děti potřebují vědět, kde získat pomoc a co dospělí smí a co nesmí. A aby bylo možné rychleji identifikovat potenciální oběti, musí být učitelé a pedagogičtí pracovníci proškoleni a připraveni reagovat. Proto požadujeme, aby peníze, které mají být prostřednictvím tohoto projektu nality do dystopické sledovací mašinérie, byly raději investovány do skutečně účinné ochrany dětí. To nám co by společnosti dává příležitost dosáhnout dvou cílů zároveň. Za prvé, děti a mladiství budou účinněji a systémově chráněni před zneužíváním. Za druhé, důvěrná komunikace a soukromí zaručené listinou základních práv a svobod budou zachovány. Pomozte nám tento zákon zarazit šířením tohoto videa a běžte na web chat-kontrole.eu, kde se můžete informovat, co můžete udělat konkrétně vy.